I want to cover something with you that's going to double your PV next month. Já teďka chci s vámi probrat něco, co vám zdvojnásobí body na příští měsíc. How many of you would like to double the volume in your group next month? Kdo z vás by chtěl příští měsíc zdvojnásobit body ve skupině? You're gonna get really afraid when I tell you this. Budete se strašně bát, až vám to řeknu. I am almost ashamed to do what I'm going to have to do here. Já se skoro stydím za to, co teďka musím tady udělat. Because what I'm going to do is to admit to you that I forgot something very important in the business. Já teďka se vám přiznám k něčemu, že jsem sám v našem biznise na něco důležitého zapomněl. And when we opened the Greek market a month ago, it came back to me what I'd forgotten. Když jsme před měsícem otevírali nový trh v Řecku, tak jsem si vzpomněl na to, co jsem zapomněl. And the meetings that we were doing there were open opportunity meetings done by internet. A ty meetingy, které tam konali, tak to byly open meetingy, které organizoval internet. And you know that internet is the company that produces the tapes and the tools that we use in the business. A víte, že internet je ta firma, která vyrábí kazety a tabule, které používáme v našem biznise a další pomůcky. And so we went into the Hilton Hotel, and the meetings that night were about 400 to 500 new people, or 400 to 500 people every night. Takže ty meetingy, které jsme dělali v hotelu Hilton, tak tam na ně chodilo 400 až 500 lidí každý večer. And during the day we did meetings at 1 o'clock, 3 o'clock, 5 o'clock, 8 o'clock and 10 o'clock. A my jsme během dne dělali plány v 1, ve 3, v 5, v 8 a 10. And we did that every day. A tohle jsme dělali každý den. And so I went into the meeting on Tuesday night when I got there, and the meeting room was full. Já když jsem tam přiletěl, tak v úterý jsem šel na jeden z těch meetingů a místnost byla úplně plná. And there was a diamond there doing the meeting, and when the meeting was over, he introduced me to say something. A když ten diamant tam skončil svůj plán, tak mě na konci svého plánu představil a chtěl, abych něco řekl. And the diamond had been in the business about 5 years from the United States. Byl to diamant z USA, který je v biznise přes 5 let. He's built a great business, and he's also Greek. Má obrovský biznis a hlavně je Řek. And so after the meeting was over, he asked me to say something, and I took about 3 or 4 minutes and told about us being in the Amway business. A když on teda mě představil a chtěl, abych něco řekl, tak já jsem zhruba 3-4 minuty povídal něco o nás, jak my jsme vstoupili a co děláme v biznise. What I told the people was this. I said, we got into the business 25 years ago. A co jsem těm lidem říkal, bylo tohle. Vstoupili jsme do biznesu asi před 25 lety. The first month sponsored 5 people and had 30 people in our group. Jsme zasponzorovali 5 lidí a měli jsme 30 lidí ve skupině. We did 2,500 points the first month. A dělali jsme 2,500 bodů ten první měsíc. 1 year later, we had 3 directs. O rok později jsme měli 3 direkty. 3 years later, we had 9 directs. O 3 roky později jsme měli 9 direktů. In 1988, we did $60 million worth of business. V roce 88 jsme měli obrat $60 milionů. In 1995, we did $600 million worth of business. A v roce 95 jsme měli $600 milionů. We have over 6,000 directs in our organization. Máme přes 6,000 direktů v naší organizaci. Over 300,000 people. Přes 300,000 lidí. 500 emeralds. 500 smaragdů. And 150 diamonds. A 150 diamantů. Now, and they still had no idea what that meant. A oni stejně nechápali, co to znamená. Because the business was only 2 days old. Protože ten business tam byl starý 2 dny. Some of you understand what that means, don't you? Někteří z vás rozumějí, co to znamená. Because the business here is 2 years old. Protože ten business tady je 2 roky starý. Now I said something like that probably 2 years ago when I was here. Já jsem taky říkal takovéhle věci před 2 lety, když jsem sem přijel. And because you had never experienced a year or 2 years of working the business, you could not appreciate that. A protože jste neměli žádné zkušenosti z toho, jak ten biznis děláte, když jste dosahovali vy svých cílů, tak jste si toho tak moc nevážili. And now you can, because you have been out working the business and understand how to put the business together.
A teďka si toho vážíte daleko víc, protože sami ten biznis děláte a už chápete, jak se ten biznis dává dohromady. But at the meeting, I asked, after the meeting was over, I asked the people running the meeting, who is going to do the product demonstrations. A když ten meeting skončil, tak jsem se zeptal, a kdo bude teďka dělat demonstraci výrobku? And the diamond there said, oh, we haven't been doing product demonstrations. A ten diamant říkal, no my neděláme demonstrace výrobku. So I went to internet and asked Steve Yeager, who is Dexter Yeager's son, who's doing the product demonstrations. Tak jsem šel na internet, ptal jsem se Steva Yeagera, to je syn Dextra, kdo dělá demonstrace výrobku. And he said, oh, nobody's doing the product demonstrations. A on říkal, no tady nikdo nedělá demonstrace výrobku. And then I realized something. Tak jsem si já něco uvědomil. I was the only distributor there that was in the business in the early days when every meeting we did, we demonstrated products. Já jsem si uvědomil, že jsem jediný distributor, který byl v biznise před 25 lety, když my jsme ten biznis dělali tak, že na každém marketingovém plánu jsme předváděli výrobky. Because the number one question that people had when they left those meetings in Greece last month was, what makes this thing work? Protože otázka číslo 1, kterou si každý z těch Řeků dával, když odcházeli z meetingu, byla, a co vlastně vede tento biznis k tomu, aby fungoval. And there are two systems that make it work. A jsou dva systémy, který tento biznis uvedou do činnosti. There is the system that we have of building the business and sponsoring distributors. To je na jedné straně ten systém, kdy my sponzorujeme lidi a budujeme skupiny. And it's the system of teaching and training and education. Systém učení, tréninkových schůzek a vzdělávání. But there's a second system that makes it work. Ale je tady druhý systém, který vede ten biznis tomu, aby fungoval. And that system is Amway and Amway products. A ten systém je Amway a Amway výrobky. And you cannot be successful unless you blend both of them together. A vy nemůžete dosahovat úspěchu, dokud nespojíte tyhle dva dohromady. You know, remember early when I said that we could draw circles all night and over the floor and out in the hall? Pamatujete, když jsem říkal, že můžeme kreslit kolečka tady všude a po zemi a do haly? You see, my question when the person showed me the plan was, do the products work? Moje otázka, když mě ten první člověk ukázal plán, jsou ty výrobky dobrý? Because see, when you draw circles, the circles and what's on the board is just a theory. Protože když ukazujete plán, tak ty kolečka, které jsou na tabuli, to je jenom teorie. Do I have any engineers in here? Mám tady nějaký inženýry v místnosti? Any engineers? Jsou tady nějaký inženýři? Engineers know that theoretically bumblebees cannot fly. Protože inženýři vědějí, že teoreticky čmelák nemůže lítat. How many of you knew that bumblebee theoretically can't fly? Kdo z nás věděl, že čmelák teoreticky nemůže lítat? It's a scientific fact. To je vědecký fakt. That when you figure it out mathematically, když matematicky spočítáte, a bumblebee's wings are too small for its body and it cannot fly. Že čmelákový křídla jsou strašně malinký vzhledem k velikosti a váze jeho těla. And that's a scientific truth. A on tím pádem nemůže lítat, to je vědecká pravda. Has anybody in here ever been stung by a bumblebee? Už tady někdo z vás dostal žihadlo od čmeláka, nebo viděl čmák? I have. Já jsem dostal žihadlo. The bumblebee did not walk over to me and sting me. A můžu vám říct, že ten čmelák ke mně nepřišel pěšky, když mi dával žihadlo. So theoretically doesn't mean anything. Takže teoreticky neznamená vůbec nic. Bumblebees fly because God made them to fly. I don't care what the math is. Čmelák lítá, protože Bůh je určil k tomu, aby lítali, bez ohledu na to, co na to říká matematika. When you are showing the plan, když vy ukazujete plán, if you do what I have mistakenly done, pokud vy uděláte to, co já jsem udělal z vlastní chyby, and not talked about the products, a nebudete mluvit o výrobcích, you have presented a theoretical bumblebee plan. Tak jste ukázali plán teoretického čmeláka.
We have even got people who are afraid to use the word sell. Dokonce máme lidi, kteří se bojí používat slovo prodej. In meetings they will even say, well, you don't have to sell anything. Pak máme odborníky, kteří na meetingách říkají, nemusíte nic prodávat. All you have to do is just buy a kit and get in and you'll be successful. Jediné, co musíte udělat, je vstoupit, koupit si soupravu a budete úspěšní. And here we come back to where they heard part of the sentence. A tady jsme zpátky u toho problému, kdy někdo slyší jenom část věty. And you were taught in the early days of the business, and you've been taught, and it's been said to you before. A vy jste byli učení na začátku tohohle biznesu a určitě jste slyšeli někdy předtím. We are not trying to get people in the business so that they can go out and get a van and go door to door and sell product. My se nesnažíme dostat lidi do tohohle biznesu, aby šli, koupili si nákladáček a jezdili od dveří ke dveřím a prodávali výrobky. That's not the objective. To není náš cíl. Now, here's the rest of the sentence. Ale tady je zbytek té věty. But the people that you show the plan to that don't get in, ale ty lidi, kterým jste ukázali plán a oni nevstoupili, will want to buy some products. Ty si budou chtít koupit nějaký výrobky. Has anybody been missing that part of the presentation? Už někdo z vás zjistil, že mu přichází o tuhle část prezentace? Besides me? Kromě mě? Because I stopped saying that in the plan. Protože já sám jsem to přestal říkat v plánu. So in Greece, I did the product demonstrations. Takže v Řecku jsem já šel dělat demonstrace výrobků. Triple diamond. 600 million. 600 milionů obrat. 150 diamonds. 150 diamantů ve skupině. And I'm standing in front of those people. A já stojím před těma lidma. Demonstrating LOC. A demonstruju LOC. Because you see, unless this stuff is good, the circles don't work. Protože dokud ten výrobek nebude dobrý, tak ty kolečka fungovat nebudou. Now, I'm going to do something that'll scare you. Teďka udělám něco, čeho se budete bát. I'm going to show you what you need to be doing in meetings. Já vám ukážu, co vy musíte začít dělat na meetingách. Some of you do this, and some of you in here have good PV per distributor. Někdo z vás to dělá a proto má dobrý body na distributora. But do you know what happens? Ale víte, co se stane? We get so good showing the plan, and we get so wonderful in the presentation. My jsme tak dobrý při ukazování plánu, my jsme tak úžasní při té prezentaci. And we're up just drawing circles and dancing around. A my tam ukazujeme plány a tancujeme okolo tabule. And when we walk out of the meeting, our distributors say, "Oh, that was a great meeting." A když odcházíme z meetingu, tak lidi říkají, to byl perfektní plán. And we go, a my si libujeme. And we feel so great. A máme ze sebe tak dobrý pocit. And the next time we dance around and we draw circles and we motivate everybody. A příště zase ukazujeme plány a tancujeme okolo tabule a motivujeme každýho. And we add what we heard on this tape into the plan. A přidáme do toho plánu, co jsme slyšeli na této kazetě. And we add a little bit of Dexter Yeager out of this book into the plan. A přidáme tam trošku něco od Dexterovi Yeagerovi z této knížky. And we get people so motivated they're tearing the curtains off the walls. A normálně my dokážeme lidi tak namotivovat, že strhávají záclony. And then we listen to another tape and we put something else in the plan. A pak posloucháme další kazetu a zase dáme něco jiného do plánu. And then we finally figure out our plan's too long. A jenom zjistíme, že náš plán je moc dlouhý. So we need to cut something out. Musíme něco vynechat. To make it shorter. Aby to bylo kratší. Well, we don't want to cut that good stuff out. A určitě nechcete vynechat ty dobré věci. So we say let's don't talk about products. Tak řekneme, tak nebudeme mluvit o výrobkách. Because I am a motivator. Protože já jsem motivátor. I can motivate these people. Já jsem schopný motivovat ty Look how excited they get when they come to my meeting. Podívej se, jak jsou nadšený, když jdou na můj meeting. And they go home and go to the grocery store and buy brand X toothpaste. A pak jdou domů, jdou do samoobsluhy a tam si koupí zubní pastu značky X. So let's go back to the basics. Takže pojďme se vrátit k základu. Now, I'm going to show you a product demonstration. I did the product demonstration up in Greece. Takže vám ukážu demonstraci výrobku, dělal jsem je v Řecku. And then I went back home. A pak jsem se vrátil domů. And I had a bunch of open meetings lined up. A měl jsem spoustu open meetingů domluvených. And in the open meetings I demonstrated products. A na těch open meetingách jsem demonstroval výrobky. I had some directs in the room that passed out in the floor that we had to call paramedics in. Já jsem měl pár přímých distributorů, kteří spadli ze židly a leželi na zemi. Když to viděli.
I mean, they said, you mean we have to sell this stuff? A oni říkají, ty si myslíš, že ty jako říkáš, že budeme muset prodávat tyhle věci? No, I'm just kidding. Já říkám, ne, já si dělám jenom legraci. You see, in the United States, we have over 13,000 products. Totiž my v USA máme přes 13 000 výrobků. How many of you seen the catalogs that we've got there? Kdo z nás viděl katalog, který máme? We've got a stack of catalogs 2 inches thick. My když dáme všechny naše katalogy nahromadu, tak je to vysoký 6 cm. And you will have those kinds of catalogs here. A vy budete mít takový katalogy tady taky. There's a European catalog that's already over here that will be coming into your country soon. Existuje evropský katalog, který používá západní Evropa, který přijde k vám do republiky. But I've got to tell you, that catalog is not something that you'll use to sell from. Ale já vám můžu říct, že ten katalog to není nic, co byste mohli používat k tomu, abyste něco prodali. The reason that we have catalogs in the United States that have televisions in them. Důvod, proč máme v USA katalog, ve kterým je televize. They have telephones, they have automobile tires. Jsou tam telefony a pneumatiky na auto. Goodyear tires, Panasonic TVs. Máte tam pneumatiky Goodyear a televizi Panasonic. Coffee. Kafe. Coffee makers. Kávovary. Computers. Komputery. Baby diapers. Plenky. Clothes. Oblečení. Shoes. Boty. All of those things. Všechny tyhle věci. They were not put in for us to market or to sell. Ty nemáme k dispozici proto, aby jsme je prodávali. They were put in so that distributors would not have to go out to some other company and buy those products. My máme tyhle věci v katalogu proto, aby jsme nemuseli my jako distributoři tyhle věci kupovat od jiných výrobců. It was to keep our purchasing power in our own company. Šlo o to, aby jsme většinu peněz, který utrácíme, utráceli ve své vlastní firmě. In this room there is millions of crowns of purchasing power in this room. V této místnosti je obchodní síla několika milionů korun. With the product line that Amway has right now, we are getting just a small portion of that. Ale s tou linií výrobků, s tím množstvím, který máme na trhu teďka, jsme schopni z toho obrovského obratu získat jenom část, malou část pro sebe. But if we put in a catalog, tape players, towels, shoes, socks, etc., ale pokud tam dáme magnetofony, pokud tam dáme ručníky, boty a další věci, we would encompass more of your purchasing power through Amway Corporation. Tak jsme schopni nasměřovat daleko větší část vaší kupní síly přes Amway korporaci. And you can buy those things then at a discount that you could not get at Kmart. A pak budete schopni takovýhle věci kupovat se slevou, kterou byste v Kmartu nedostali. Or a grocery store. A nebo ve svých potravinách. But they are really not made for you to market from. Ale to nejsou výrobky, které jsou určené k tomu, aby vy jste je z toho katalogu prodávali. The reason that customers become loyal to purchasing things from you and me, důvod, proč zákazníci budou loajální, věrní vůči vám a vůči vašim výrobkům, it's not because of those things, it's because of the products that the company makes. To není kvůli těm věcem, které jsou v katalogách, ale kvůli těm věcem, které Amway sama vyrábí. Now, Amway products, we do not even claim for those products to be the least expensive products in the marketplace. My dokonce nechceme, aby Amway výrobky byly nejlevnější výrobky na trhu. Don't ever tell people that all of our products and everything we have is the least expensive in the marketplace. Hlavně neříkejte lidem, že naše výrobky jsou ty nejlevnější výrobky, které jsou na trhu. But our claim that we make is not that we're the least expensive. Ale důraz, který my dáváme na výrobky, není to, že jsou nejlevnější. Our claim is that we are the best. My dáváme důraz na to, že jsme nejlepší. Our products are the best in the marketplace. Že naše výrobky jsou nejlepší, které můžete koupit na trhu. And when people use the product, they will come back and ask for it again because it was the best product they've ever used.
A když zákazník bude mít ten výrobek a dopoužívá ho, tak si ho přijde koupit znova, protože je to ten nejlepší výrobek, který kdy měl. So in the meeting, here's what I did. It's a demonstration that many of you have already seen. Na meetingu já dělám takovouhle věc. Je to demonstrace, kterou většina z vás už viděla. Now, in a meeting, what I did na meetingu, co udělám, is I got an ink pen from the audience. Že si vemu nějakou propisku od diváků. And I made a mark. A udělám si tady on my hand. Na svoji ruku čáry. How many of you have seen this demonstration? Kdo z vás viděl tuto demonstraci? Okay. I'm going to sell you on LOC again. Tak teďka vám prodáme LOC. LOC is the only product in the world like it. LOC je jediný výrobek na světě svýho druhu. There in the 40 years that Amway has been in business, there has never been another company in the world that has been able to duplicate this product. Za 40 let, kdy je Amway na světě, nebyla žádná jiná firma, která by byla schopná aspoň se přiblížit tomuhle výrobku. It's the most unique product in the world. Je to nejuniverzálnější výrobek svého druhu. It's a one of a kind. Je jenom jeden takový. Now, first of all, it's concentrated. Za prvé je to koncentrát. If another company had this product that produced cleaning compounds, pokud by nějaká jiná firma objevila takovýhle výrobek, they would put it in a big barrel, tak by to dala do velkých barelů and add water to it a dolila by to vodou and make at least 5 gallons of it. A prodávalo by to jako 5 litrů čistícího prostředku. And all they would do is just add water to that 1 quart of LOC. A jediné, co by udělali, že by tohleto jednu lahev rozdělili na 5krát. And then they would sell it for $50. A pak by to prodávali za $50. Now, if some other company in the world only had this product, pokud třeba nějaká jiná firma na světě by měla jenom tenhle výrobek, they would buy advertising on television, tak by si koupili reklamní čas v televizi, and they would say, if you call us, we'll sell it to you for $24.95. A říkali by, pokud nám zavoláte, tak vám to prodáme za $24.95. And you can have 2 bottles for $48. A můžete mít 2 lahve za $48. But what they would do is they would market because it's so unique. A co by udělali? Dali by tomu takovouhle reklamu a takhle by to prodávali, protože je to jenom jediný takový výrobek na světě. LOC is a liquid organic concentrate. LOC je tekutý organický čistič. It is made with a coconut oil base. Je stvořený z kokosového oleje. And then at that time is when I take my LOC and I just take what will stay on my finger and I start rubbing the ink. A když o tom takhle mluvím, tak v tu chvíli si namočím prst do LOC a začnu třít. And no matter what I say, a bez ohledu na to, co říkám, during that time, během té chvíle, people are not watching me, they are watching my hand and the ink. Lidi se nekoukají na mě, ale dívají se na moji ruku a na ten ingus. My pants could fall off and they wouldn't even know. Možná, kdyby mi spadly kalhoty, tak by to vůbec nevadilo, byste to nevšimli. Because they're watching the ink. Protože se dívají na ten... What have you been doing? Protože se dívají na ten ingus, jak se rozpouští. Co vy děláte? Now, LOC, you can use it to wash vegetables with it. LOC můžete použít k tomu, abyste jim myli ovoce. You can clean scuff marks off of a floor. Abyste jim myli zeleninu, abyste odstraňovali skvrny z podlahy. You can wash a car. Můžete tím mít auto. You can give a baby a bath with it. Můžete tam vykoupat svoje novorozeně. Pediatricians in the United States that work with babies. Pediatři v USA, kteří pracují s dětma, recommend LOC to wash an infant's head when they have something called cradle cap. Doporučuji, abyste malinkým dětem myli hlavu. It's when the skull still has the soft spot on it. Jo, když jim ještě nesrostla lebka kompletně, když mají pořád ještě tady to měkký místo, tak mi doporučuji, aby se to mylo s LOC. And you cannot use a product that has a chemical in it because it could be absorbed into the baby's bloodstream. Protože nesmíte používat žádný výrobek, který má v sobě nějakou chemii, aby se to nedostalo přes pokožku do krevního oběhu toho dítěte. LOC is gentle enough that it can be used for that. LOC je dostatečně jemný výrobek, který může být na tento účel používaný. You can use it will take yellow stains off of the teeth of smokers.
Můžete používat třeba k tomu, že můžete dostat žlutou barvu ze zubů kuřáka. But it does taste like soap. Ale bude mít potom v puse, jako když si kousnu do mydla. You can even drink it and it will not hurt you. A když se toho napijete, tak vám to neublíží. But it will clean everywhere it goes. Ale samozřejmě bude čistit všude, kam přijde. Now, after I've gone through that piece of information, and that's the last thing I finish with is that you can drink it and it would not hurt you. A takhle já proberu všechny ty věci, které jsem říkal. Poslední věc, kterou to zakončím, je to, že se toho můžete napít a neublíží vám. Now, I want to ask you a question. Is there any product in the world that you can do all those things with and you can drink it and it won't hurt you? Tak se tam na otázku. Je tady někdo z vás, kde zná výrobek, se kterým můžete dělat všechny tyhle věci, pak se ho můžete napít a neublíží vám? There isn't. Neexistuje. And do you know that what happened was that we forgot and didn't tell people how unique LOC was? A víte, co se stalo? My jsme na to zapomněli a zapomněli jsme říkat lidem, jak jedinečný výrobek LOC je. And we as distributors have got to keep selling ourselves on how good our product is. A my jako distributoři pořád musíme sami sebe utvrzovat v tom, že naše výrobky jsou nejlepší. If you do not do but one product demonstration at a meeting at night, do the product demonstration of LOC. Pokud jste nedělali žádnou demonstraci výrobku na svém plánu, tak udělejte demonstraci LOC. This is the important part. Tohle je důležitá část. You've got to remember that I'm in a meeting. Musíte si uvědomit, že jsem na meetingu. And then I turn to the group that's there. Let's say this is an open meeting. Pak se otočím k té skupině lidí, která tam je, řekněme, že tohle je open meeting. I ask this question. Tak se zeptám na tuto otázku. Now listen, I am setting up either a distributor or a customer when I say what I'm doing. A já si připravuju buď člena nebo zákazníka, když říkám to, co vám teďka řeknu. Because you've got to remember that the new distributor there does not know how to do this until they see you do it. Uvědomte si, že váš distributor neumí tohleto dělat a nebude vědět, jak se to dělá, dokud neuvidí vás, jak vy to děláte. So they've got to see you do it and they've got to see you set this up for them. Takže oni musí vidět, jak vy to děláte a jak vy to připravujete pro ně. So what you say is this. Co řeknete je tohle. If you decide not to get in the business with us now, pokud se rozhodnete, že nestoupíte do biznisové spolupráce s námi teď, we would like to continue a good relationship with you, tak my bychom rádi drželi s vámi dobrý vztah, so that in the future, when you decide to get in the business, aby v budoucnu, až se rozhodnete, že vstoupíte do našeho biznisu, that you would get in the business with us. Že vstoupíte do biznisu právě s námi. So what we would like to do is have you as one of our preferred customers. Takže co my bychom rádi udělali teďka je mít z vás jednoho z našich přednostních zákazníků. If we can provide a product of this quality to you, pokud jsme schopni vám nabídnout výrobek takovéhle kvality, and if you don't like it, we can give your money back. A v případě, že s ním budete nespokojení, tak můžete dostat svoje peníze zpátky. Now listen to this last sentence. A poslouchejte teďka tuhle poslední větu. Is there any reason that you would not want to purchase it? Je tady nějaký důvod, proč byste si nechtěli tenhle výrobek koupit? When we come back and do the follow-up with you, když se vrátíme k vám, aby jsme s vámi udělali follow-up, if you decide not to get in, pokud se rozhodnete, že nestoupíte, we would like to take an order from you. Tak my bychom rádi od vás přijali objednávku. The upline has got to set up the sale for the distributor at an open meeting. Upline potřebuje připravit prodej pro svého distributora na meetingu. Whether it's a big open or a small open. Ať je to velký open nebo malý open. Now,
this may be very unnatural for you when you start doing this next week. Tohle bude možná pro vás hodně nepřirozený, když to začnete dělat příští týden. But I've got to encourage you to do this at every meeting. Ale já vás musím povzbudit k tomu, abyste to dělali každý meeting. Now, I will go back to my statement earlier. Já se vrátím k tomu, co jsem říkal předtím. We are not putting people in this business so that they go door to door to sell products. My nesponzorujeme lidi do tohoto biznisu proto, aby prodávali výrobky od dveří ke dveřím. But I believe if you demonstrate that product, ale věřím tomu, že demonstrujete ten výrobek, that it will sell itself. Když ho budete demonstrovat, tak ten výrobek se prodá sám. If you don't demonstrate it, people don't know how good it is. Nebudete demonstrovat, tak lidi nebudou vůbec vidět, jak dobrý ten výrobek je. Am I right? Mám pravdu? So it's important for you to demonstrate the product. Takže je pro vás důležitý, abyste začali demonstrovat výrobky. Now, I want to ask you again. Doesn't it make you feel good to know how good LOC is after I did this demonstration? A když vám teďka dám otázku, máte dobrý pocit z toho, když vidíte, jak je tenhle výrobek LOC dobrý z té demonstrace, máte z toho dobrý pocit? Don't you feel better about LOC now? Nemáte lepší pocit z LOC teďka? Now, but you guys are the leaders and I still have to resell you on how good LOC is. Všimněte si tohle. Vy všichni tady jste lídři a přesto já vám potřebuju znova ukázat LOC, abyste dostali dobrý pocit z ní. What about the people that are not making any money out of the business and don't even know what we're doing? Co potom ty lidi, kteří nevydělali v tomto biznise vůbec žádný peníze a vůbec nevědějí, co my děláme? They don't even know what LOC is. Ty vůbec nevědějí, co to LOC je. Now let's move on. Let me finish up. So we're not after trying to make you into door-to-door salesmen. Teďka se chci ujistit, co dobře chápete. Nejsme tady proto, aby jsme z vás udělali obchodníky od dveří ke dveřím. But during the month, you will show the plan to more people who don't get in than do get in. Ale každý měsíc ukazujete plán většímu množství lidí, kteří do biznisu nevstoupí, než lidem, kteří do biznisu vstoupí. Is that true? Je to pravda? You normally show the plan to more people who don't get in than do get in. Běžně ukážete plán většímu množství lidí, kteří nevstupují, než lidem, kteří vstupují. Now here's what I found out. A tady něco, co jsem zjistil. If you show the plan to somebody and you can book a follow-up meeting and go back and do the follow-up. Pokud někomu ukážete plán a jste schopný s ním domluvit druhou schůzku follow-up, and you have done this product demonstration. A udělali jste tu demonstraci výrobku. And you've asked them to either come in the business or be a customer. A zeptali jste se jich, jestli budou členem, nebo jestli budou zákazníkem. 8 out of 10 people that you do the follow-up with will either be a customer or a distributor. Tak 8 z 10 lidí, se kterými jste schopni udělat follow-up, budou buď členové, nebo zákazníci. So what we did early in the business, takže co my jsme udělali na začátku biznisu, was that we sold products, že jsme prodávali výrobky to people that we showed the plan to, těm lidem, kterým jsme ukazovali plán, that did not get in. A kteří nevstoupili. Now listen, if you're showing a lot of plans, pokud ukazujete hodně plánů, and sponsoring a few people, a sponzorujete pár lidí, that means that most of your effort is not productive. To znamená, že většina vaší aktivity není produktivní. If you're doing 20 meetings a month, pokud děláte 20 meetingů měsíčně, and showing the plan to at least 15 people a month, a ukazujete plán minimálně 15 lidem, and sponsoring only 3 or 4, a zasponzorujete jenom 3 nebo 4, that means that 10 didn't get in. To znamená, že 10 nestoupilo. The PV on the 10 that doesn't get in now, your PV from the 10 that don't get in, takže body z těch 10 lidí, kteří nestoupili, is 0. Je 0. If you could take the 10 that don't get in, pokud vezmete těch 10, kteří nestoupili, and you could make 8 customers out of 10, a jste schopni udělat 8 zákazníků z 10, if all you did was sell 8 customers, 1 bottle of LOC at the end of the month, you've got 35 PV. Takže kdybyste udělali jenom to, že každému z těch lidí, kteří nestoupili, uděláte si 8 zákazníků a každý koupí 1 live LOC, tak vy uděláte 35 bodů. And that PV is free. A ty body jsou zadarmo. Is there anybody in here that would be direct
if your group PV next month averaged 35 PV per distributor? Je tady někdo z vás, kdo by byl direkt, kdyby vaše skupina příští měsíc přidala 35 bodů na distributora? Everybody in this room would change volume levels if you could average 35 PV per distributor next month. Každý z vás, kdo sedí v této místnosti, by šel na vyšší úroveň, kdybyste byli schopni zvýšit bodový obrat o 35 bodů na jednoho distributora. But if you added the 5 that got in the business, ale pokud k tomu připočítáte těch 5, kteří vstoupili do biznesu, let's say a new distributor's volume is 10 PV. Pojďme říct, že průměrný body nového distributora, který právě vstoupí, je 10 bodů. And you added 50 to it. A 5 jste zasponzorovali, takže přidáte dalších 50. You've added now an extra 85 PV takže in the group just with your efforts. Máte 85 bodů jenom z té snahy, která je vaše. What if you had 50 people doing that? Co kdybyste měli 50 lidí, kteří budou tohle dělat? PV that you move to people that don't get in the business is free. Body, které uděláte na lidech, kteří nevstoupili do biznesu, jsou zadarmo. And what happens now is that most of the meetings that you do are productive. A k čemu potom dojde, že většina těch meetingů, které vy budete dělat, najednou budou efektivní, produktivní. You either get distributors and PV, protože buď tam budete mít toho člena, který bude dělat body, you get a non-distributor, but you still get PV. A nebo tam budete mít člověka, který se nestane distributorem, ale stejně budete mít body. Now, over a period of time, those customers that use the product like the product. Po určitý době ten zákazník, který od vás kupuje výrobky, si na ně zvykne, bude mu vyhovovat. Now, I'm going to tell you something that you cannot see right now. Já vám totiž teďka něco řeknu, co vy nejste schopni vidět. But it's happened to us because we've been in the business 25 years. Ale stalo se to nám, protože jsme v tomhle biznise 25 let. We show the business to somebody. Ukázali jsme biznis někomu. And the person says, "Oh, I saw that business back 15 years ago." A ten člověk říkal, já jsem tohle viděl před 15 lety. And I bought some products. I bought some LOC and some SA8. Já jsem si koupil nějaký výrobky, nějaký LOC a SA8. And boy, the products were absolutely great. A ty výrobky byly vynikající. What good and how positive would it be 5 years from now that every person that didn't get in the business made this statement about Amway? Jak nádherný by bylo, kdyby každý člověk bude dneska za 5 let řekl něco takového o Amway. Well, I saw the plan, didn't get in, bought some products, and boy, those products are really good. Já jsem viděl plán, nevstoupil jsem, koupil jsem si nějaký výrobky a ty výrobky byly dobrý. Do you think you may sponsor them next time? Myslíte, že takový lidi se dají zasponzorovat, až jim ukážete plán příště? No, you didn't go out and knock on a door. Vy jste nešli, že byste někde klepali na dveře. You sold it to people who didn't get in the business. Vy jste ty výrobky prodali lidem, kteří nechtěli vstoupit do biznisu. Do you know what everybody in this room has done for the past several months? Víte, co každý v této místnosti dělal posledních pár měsíců? You've sold a lot of LOC and you never took the order. Prodali jste hodně lahví LOC, ale sami jste nikdy nevzali objednávku. Circles with nothing in them produce nothing. Kolečka, které nemají v sobě žádný body, nepřinesou žádný výsledek. Does this make sense? Dává to smysl? Roman made a good statement. He said, we create PV and volume for other Amway groups. Roman mi připomněl zajímavou věc. My tady dobře připravujeme body a obrat pro ostatní Amway skupiny. We sell the people on how good the plan is, but we don't show them why it works. My ukážeme těm lidem výborně, jaký ten plán je, jak je krásný, ale už jim nevysvětlíme, proč ten marketingový plán funguje. The business works because of two systems. Tenhle business funguje, protože stojí na 2 systémech. It works because of the system that we operate in seminars and rallies. Stojí na tom systému, který vidíte na seminářích a rally. And it also operates because of the system we have in the products. A taky funguje, protože máme systém, který vyrábí výrobky. Amway products are absolutely the best products in the world.
Amway výrobky jsou absolutně nejlepší výrobky na světě. There was a company about 5 years ago in America that did a survey called a brand loyalty survey. Byla společnost, která zkoušela na základě veřejného mínění věrnost k určitým druhům výrobkům. And it was a survey done at random all over America. A tenhle ten průzkum byl dělaný po celé Americe. And they asked this question. A ptali se na tuhle otázku. If you bought this product, would you buy it again? Pokud byste koupili tenhle výrobek, koupili byste si ho znova? So they started out with the most popular products in America. Tak začali s nejpopulárnějšími výrobky v USA. Of laundry detergents, Tide is the most popular product in America. Mezi práškama na praní, prášek, který se jmenuje Tide, je nejpopulárnější prášek v Americe. But they found out that people, when they went to the grocery store, sometimes would buy Tide and sometimes would buy another brand. A zjistili, že když přijde někdo do potravin, tak někdy koupí Tide a někdy koupí nějaký jiný druh. So they switched from brand to brand. Takže oni potom střídají jeden druh s druhým. The number one brand loyal product was SA8. A výrobek, kterýmu mají lidi největší věrnost, byl SA8. That when a person used it, they traced the distributor to find where they were and used it again. Že když někdo používal SA8, tak byl ochoten schánět toho distributora, aby se ho mohl koupit znova. Dish Drops was the number 2 brand loyal product for Dish Drop. A přípravek na mytí nádobí Dish Drops byl číslo 2 výrobek, kterému měli lidi největší věrnost. Amway Automatic Dishwasher Compound was number 1. Amway prášek do myček nádobí byl taky výrobek číslo 1, co týče věrnosti. Zoom was number 1. Zoom byl výrobek číslo 1. Sea Spray was number 2. Sea Spray byl výrobek číslo 2. And out of the first 7 products of laundry care, Amway was number 1 or number 2. A když tam byly seřazený prací prášky, tak z 8 druhů bylo Amway na místě číslo 1 a na místě číslo 2. Now here was the interesting thing about the survey. Tady je zajímavá věc na tom průzkumu. Almost all of the people surveyed that said Amway products were their top choice. Skoro všechny lidi, kteří byli tázaní a ptali se jich na jejich názor na Amway výrobky, did not think that Amway products were the cheapest. Si nemysleli, že Amway výrobky jsou nejlevnější. Now these were the customers that said, we don't think it's the cheapest, but we will buy it because it's the best. Tak tyhle ty zákazníci říkali, my si nemyslíme, že to jsou nejlevnější výrobky, ale my je budeme kupovat, protože jsou nejlepší. And when they did that survey, it really helped me continue to believe how good what we were doing was. A potom na tom průzkumu jsem se i já cítil mnohem líp. Tam abych věřil, že skutečně máme nejlepší výrobky. What I'd like to do co bych chtěl udělat, I would like for Roman to take a minute and explain to you how they went direct the second month in the business. Že bych chtěl, aby Roman tady vysvětlil, jak se vlastně jim povedlo udělat direkta druhý měsíc biznise. Učení bylo strašně jednoduchý. Já jsem věděl, že chci být direkt. Tam jsem spočítaný. Zasponzoruju 100 lidí, každý udělá 100 bodů. Nebo musím sponzorovat 200 lidí, každý udělá 50 bodů. Tím, když si koupí někdo pro sebe, tak není schopný udělat 50 bodů. Ani 100 bodů. Když tam mi brečel do telefonu, Roman, já nechci prodávat. Říkal, musíš se to naučit, protože budeš mít lidi, kteří budou chtít prodávat. Je potřeba, abys to uměla. Učil jsem je to, protože to je třeba, jinak nejste schopný udělat 50 bodů. Hele, vstoupili jste do tohohle biznesu, abyste vydělávali peníze nebo ne? Oni říkali, že proto aby vydělávali. Kup výrobky, hele, peníze jsou proto, aby se točily. Když budeš je otočíš 3000 za Amway výrobky, tak to budeš mít 4000. 30% vyděláš. 900 máš vyděláno, když otočíš 3000. Aha, to je pravda. To je biznis, jo? A teďka máš vydělaný 900, za to koupíš knížky, za to si koupíš lístek na seminář, to jsou peníze, které budeš investovat do svého biznisu. Dává to smysl? Lidi to odkývali. Všichni to dělali. Problém byl ten, že z těch 200 lidí neudělal každý 50 bodů, ale jenom 100 lidí si nakoupilo a my jsme ten první měsíc měli jenom 9400 bodů. Já jsem totiž nevěděl přesné techniky. Jsi člen, musíš mít všechny výrobky, musíš je umět. Demonstrace výrobků byly. Po každém plánu jsem ukazoval LOC a Dish Drops, přesně tak, jak je to v obchodní příručce. Po každém plánu neexistoval plán, kdyby jsem to nedělal. A 2krát týdně bylo 2hodinový školení o výrobcích. A to jsem mluvil o 9 výrobcích, furt dokola.
Byli lidi, kteří to ode mě slyšeli 50krát, protože já jsem vždycky to dělal pro ty nový lidi, kteří tam byli. Pro ty čerství členy, kteří jsme právě zasponzorovali. Já jsem vám říct, jak se dělá direkt. Plán, demonstrace. Školení o kontaktování a školení o výrobcích. Školení o plánu a školení o výrobcích. Díky. Okay. I want to finish up and spend a couple of minutes and talk to you about sponsoring some width. Já teďka chci s vámi mluvit o sponzorování nějaký šířky. What are we promoting? Co propagujeme? Quicksilver. Quicksilver Dash. Eagle. And Eagle. Propagujeme rychlý stříbro, Quicksilver Dash a Orla. But here's what you've got to remember. People will do whatever you recognize them for doing. Já vám řeknu, že lidi udělají vždycky to, za co budou oceněni. If you recognize them for doing a small amount, that's what they'll do. Pokud je oceníte za to, že udělají málo, tak to udělají. And we say do Quicksilver, but let me tell you, we're not saying do Quicksilver one time. My říkáme, udělejte rychlý stříbro, ale my jsme nikdy neřekli, udělejte rychlý stříbro jenom jednou. Now I want to say it again. We are not saying do Quicksilver one time. Já to zopakuju. My neříkáme lidem, udělejte rychlý stříbro jednou. To be a direct, abyste byli direkti, I'm going to do Quicksilver 3 times. Tak udělám rychlý stříbro 3krát. Minimum. Minimálně. When you do Quicksilver 3 times, you have enough width so that you have some profit. Když uděláte rychlý stříbro 3krát, tak budete mít dostatečnou šířku k tomu, abyste mohli vydělávat peníze. When we got in the business 25 years ago, když jsme vstoupili do biznesu před 25 lety, the first month in the business we had 5 personally sponsored people. První měsíc jsme měli 5 osobně sponzorovaných lidí and over 25 distributors in the group. A přes 25 distributorů ve skupině. By the time that we made direct 6 months later, a během té doby, co jsme udělali direkta o 6 měsíců později, we were paying over 10 bonus checks. Jsme měli přes 10 věcí na bonusu. And we continued to pay 10 to 12 bonus checks from that point on. A od té doby máme 10 až 12 věcí na bonusu kromě direktu. So that every time that we broke a direct, takže pokaždé, když jsme měli novýho direkta, that we had enough volume left over that we qualified as a direct. Tak jsme měli dost bodů stranou, že jsme se dál kvalifikovali na direkta bez těch věcí. There is only one time in the business that we broke directs and did not have enough volume left over to be a fully qualified direct ourselves. Jenom jednou v biznise se nám stalo, že jsme neměli 10 000 bodů stranou. And that is the month that we broke 4 directs at one time. A to bylo ten měsíc, kdy se nám odloupili 4 direkti najednou. Osobně. When we broke 4 directs, we only had 5,000 PV side volume. Potom, co se nám oddělili 4 nový direkti, tak nám zbylo jenom 5 000 bodů stranou. 2 weeks ago, we had Go Diamond weekend in Miami Beach, Florida. Před 2 týdny jsme měli meeting Go Diamond v Miami Beach na Floridě. And at the Emerald meeting, we had a panel of diamonds to talk to the emeralds. A na smaragdovém meetingu jsme měli vybraných pár diamantů, který učili smaragdy. And one of the panels I was on. A já jsem byl jedný té skupině. Jerry Meadows was on it. Jerry Meadows tam byl. Don Wilson. Randy Haugen. And Jack Reed. And Ron Hale. And that meeting and that panel was to talk to the emeralds about sponsoring WIT. A téma, pro který byl ustanovená tato skupina diamantů, bylo učit smaragdy, aby uměli sponzorovat do šířky. Because sometimes people want to know where the profit comes from in the business. Protože někdy se lidi ptají, a odkud jdou ty peníze v biznise. And you can build a business and you can go direct and only have 3 legs. A vy někdy můžete dělat biznis, být direkti a mít třeba jenom 3 větve. You can have all of your volume
come out of one leg and můžete mít všechny svoje body z jedné větve and just a small amount come out of the legs number 2 and 3. a jenom pár bodů vám přijdou z větve 2 a 3. And what happens is that you have the volume, but you don't have profit. A pak se stane to, že vy sice máte ty body, které jsou potřeba, ale nemáte odměnu, která je potřeba. So we had a meeting and talked to the Emeralds in the US last week about having more width. Takže my jsme dělali meeting smaragdů před 2 týdny v Americe, aby jsme jim vysvětlili, že mají budovat to šířky. Because some of the Emeralds were only paying 3 or 4 more bonus checks. Protože některý z těch smaragdů měli jenom 3 nebo 4 další větve. So when we talk about the subject today, the subject is universal throughout Amway. Takže když my se na tohle téma bavíme dneska, tak tohle je téma, který je univerzální ve celém světě Amway. It's not just something that you don't do and no one else in the world does. To není věc, která je váš problém a nikde jinde na světě takovýhle problém není. So why do you need more width? Takže proč potřebujete větší šířku? Number one reason is to make money. Za prvé, mít víc peněz. The number 2 reason is one that's not as obvious. A ten druhý důvod je jeden, který není tak do očí bijící. And that is you might be able to break 1 or 2 directs. A to je to, že jste schopný mít 1 nebo 2 direkty, But you will never go diamond. ale nikdy nebudete diamanti. Because in this situation, if you're only paying 2 or 3 bonus checks, V této situaci, pokud máte 2 nebo 3 větve na bonusu, it's impossible for you to make diamond. je nemožný pro vás, abyste byli diamanti. So one of the first things that every person in this room wants to do Takže jedna z věcí, kterou každý člověk v této místnosti chce udělat, is to make sure that every function you go to, je ujistit se, že na každý seminář, na který pojedete, that you have at least 6 legs going to that function. že tam máte aspoň 6 větví, které tam jedou s váma. Then you want 9 legs going to the function. Pak chcete mít 9 větví, které budou jezdit s váma. Then you want 12 legs going to the functions. Pak chcete 12 větví, které budou jezdit na semináře. Because there's no way you're going to be diamond with only 4 legs going to functions. Protože nikdy nebudete diamanti, když vám budou akorát 4 větve jezdit na semináře. Does anyone in here have a group that's growing that nobody in the group goes to a function? Má někdo z vás, kdo tady sedí dneska, skupinu, která by rostla a přitom nejezdila na semináře? People have to attend the functions if they're going to grow. Takže lidi musí jezdit na semináře, aby mohli růst. So one of the things that you do is that you make sure that you've got more legs going to functions than anybody in your group. Takže jedna z věcí, na kterou se musíte soustředit, je, aby vy jste měli na semináři vždycky víc větví než kdokoliv z vaší skupiny. Now today, Sue Lynn and I pay somewhere between 14 to 16 bonus checks each month. Dneska Sulin a já máme 14 až 16 větví na bonusu, kromě našich direktorských větví. I thought that was a lot of bonus checks. Já jsem si myslel, že to je hodně větví na bonusu. Till I found out that Dexter is paying 20. Do té doby jsem zjistil, že Dexter vyplácí 20. Dexter Yeager is paying 20 bonus checks. Dexter Yeager, kromě toho, co má na direktu, tak má dalších 20 větví, které jsou na bonusu. That does not count any of the over 24 legs that he's got already qualified. Do toho se nepočítá žádná z jeho 24 větví, které se mu kvalifikují. Does Dexter Yeager need 20 bonus checks so that he can make money as a direct? Potřebuje Dexter Yeager mít 20 dalších větví na bonusu, aby mohl vydělávat víc peněz? Does Dexter Yeager need 20 bonus checks so that he can make money as a direct? Potřebuje Dexter Yeager mít další 20 větví na bonusu, aby se kvalifikoval sám jako direct? His year-end bonuses a ten roční odměny were over 2.5 million US dollars. Byly přes 2,5 milionu amerických dolarů. How much difference would another $5,000 or $10,000 a year make if you were making 2.5 million a year? Jak velký rozdíl při příjmu 2,5 milionu dolarů ročně udělá rozdíl 4 až 5 tisíc dolarů, který má z toho, co má bokem? Dexter doesn't need an extra $10,000 a year on his 25% money.
Dexter nepotřebuje on his direct bonus check. Nepotřebuje dalších extra $10,000, který dostane za to, že má několik dalších 20 věcí na bonusu. But Dexter knows this. A Dexter ví tohle. That unless you have enough width that you're working with, že dokud nemáte dostatečné množství šířky, se kterou můžete pracovat, you will not have any new directs. Tak nebudete mít žádný nový direkty. Do you remember when I was here last year and we lined people up on stage? Pamatujete si, když jsem tady byl loni a já jsem pozval lidi na pódium? And I said 20 is equal to 3. A já jsem říkal, že 20 jsou 3. Do you remember that example? Pamatujete si ten příklad? Now, I'm not even going to ask, is anyone in here paying 20 bonus checks? Já se vůbec nebudu ptát, jestli tady je v místě někdo, kdo má 20 věcí na bonusu. Because we get the printout, we know. Protože nám vyjíždí mapa. I don't think there is anybody in the whole group paying 20 bonus checks. Já si nemyslím, že je vůbec někdo v celé skupině, kdo má 20 věcí na bonusu. So here's what not having enough width does. Takže tady je, co se stane, když někdo nemá dostatečné množství šířky. It reduces the amount of profit that you make now. Zmenší to příjem, který máte teď. And it prevents you from going diamond. A uchrání vás to od toho, abyste udělali diamanta. So it's nothing serious, just your future. Takže vlastně tady nejde o nic důležitého, jenom o vaši budoucnost. Now, I really hope that some of you get to thinking and decide that you're going to go add some width to your group. Já doufám, že po tomto rozhovoru někteří z vás začnou přemýšlet a rozhodnou se, že přidají trošku šířky do svých skupin. Now, Roman asked me the question Thursday night, well, should I work some more depth or should I add some more width? A Roman se mě ve čtvrtek večer ptal, měl bych pracovat víc do šířky nebo měl bych pracovat víc do hloubky? And I said, Roman Čízek, yes. A já jsem říkal, Romane Číšku, ano. The answer is that you do both. Odpověď je, dělej obojí. It's not an either or situation, you do both. To není situace, kdybyste měli vybrat buď jedno nebo druhý. Je to situace, kdy máte dělat obojí. But I've got all these people down in the group that need me. Ale já mám spoustu tady těch lidí, kteří mě potřebují ve skupině. And I've got all these meetings that I need to do down in the group. A já mám tady domluvených tolik meetingů, který musím udělat. They'll quit if I'm not there. Oni toho nechají, jestli tam nepojedu. Now, that's what I call hiding in depth. Tomu já říkám, že se někdo chodí schovávat do hloubky. Because it's a lot easier to go do a meeting in depth than it is to go start a new group. Protože je to daleko jednodušší jít pracovat do hloubky, než zasponzorovat novou skupinu. Do you know why? Víte proč? They have to invite the people. Oni musí pozvat lidi. They have to line the meeting up. Oni musí připravit. All I've got to do is drive to the meeting. Jediné, co já musím udělat, je řídit na ten meeting. Put my coat on. Dát si na sebe sako. Straighten my tie. Upravit si úze na kravatě. And go draw circles. A jít kreslit kolečka. I leave the meeting. Odejdu z meetingu. And I say, God be with you. A říkám, Bůh s vámi. And you're out of there. Zmizíte tam odsaď. And you don't have to worry about any responsibilities. A nemusíte se starat o žádnou zodpovědnost. But boy, when you start a new group, ale když začnete novou skupinu, you've got to make the calls. Vy musíte telefonovat. You've got to teach the guy how to show the plan. Vy musíte učit toho člověka, jak má ukázat plán. And you've got to sit there and watch him do the product demonstrations. A vy tam musíte sedět a dívat se na ty demonstrace výrobku. And you're sitting there saying, my God, is he ever going to learn? A říkáte si v duchu, Pane Bože, naučí se to on vůbec někdy? Have you ever had a new distributor and you decided tonight was the night for him to show the plan rather than you? Se někdy stalo, že jste třeba měli nového distributora a řekli jste, tak dneska ukážeš pán ty, místo toho, abyste ho dělali vy? And then you sat there and watched him show the plan. A pak tam seděli a dívali jste se na to, jak ukazuje pán. And you looked. A dívali jste se. And you said, this person got into another multi-level when I was gone. A na první, co vás napadne, že ten člověk asi vstoupil do nějakého jiného multilevel marketingu za tu dobu, co jste byli pryč. Because I don't recognize anything that's going on here. Protože já nepoznávám vůbec nic z toho, co tady děje. So what you do is say, I would rather go down in depth. Co řeknete, já radši půjdu pracovat do hloubky. And tell my upline that I'm working down there. A řeknu svému uplinovi, že makám tam dole. Because it's a lot easier. Protože je to jednodušší.
One reason that you don't sponsor any more width Jeden z důvodů, proč nesponzorujete víc šířku, is that you're afraid that you're going to get more like you've already got. že se bojíte toho, že budete mít víc takových větví, jako už teďka máte. Now, I've got to tell you that having directs and emeralds is not our objective over here. Já vám říkám, že mít tady direkty a smaragdy, že to není náš cíl. Our objective here is to have diamonds. Důvod, proč jsme tady, je, aby jsme tady měli diamanty. Lots of diamonds. Hodně diamantů. And the only way that you can go diamond is that you've got to have 6 legs going to functions. A jediná možnost, jak můžete udělat diamanta, je, že budete mít 6 větví, které vám budou jezdit na semináře. You've got to be having 12 bonus checks paid. Musíte mít 12 větví na bonus. Or you're not going to be diamond. A nebo nebudete diamanti. Here's what's important for you to do in the next 12 months. To je důležité pro vás, abyste udělali v příštích 12 měsících. It is absolutely critical. Je strašně vážný. That if you need to sit down and counsel with your upline. Potřebujete sednout a konzultovat se svým uplinem. Immediately. Okamžitě. And discuss how much width you need to add. A proberte, kolik šířky potřebujete přidat. And when you start new groups in the business, a když začnete budovat nové skupiny v biznise, you need to get them thinking in the first 12 months that they need to do Quicksilver 3 times. Tak potřebujete u nich probudit takový způsob myšlení, aby oni věděli, že během prvních 12 měsíců potřebují udělat 3x rychlý stříbro. I drew this example out when I came over here the first year. Já jsem kreslil ten příklad, když jsem sem přijel poprvé. And the example was like this. Ten příklad vypadá takhle. That doing Quicksilver means that you personally sponsor 5 people. Udělat rychlý stříbro znamená, že zasponzorujete osobně 5 lidí. And that in the group you have 2 to 3 people in the group that do Quicksilver also. A budete mít pod nima ve skupině 2 až 3 lidi, kteří taky udělají rychlý stříbro. And you do this in 90 days or less. A uděláte to během 90 dnů nebo míň. It is important that you talk to your people about doing Quicksilver in less than 90 days. Je důležité, abyste učili své lidi, aby dělali rychlý stříbro v kratší době než 90 dnů. We did Quicksilver in 30 days. My jsme dělali rychlý stříbro za 30 dnů. Quicksilver is easier to do in 30 to 60 days than 90 days. Rychlý stříbro je jednodušší udělat za 30 nebo 60 dnů než za 90 dnů. Because when you do it in 30 to 60 days, you build momentum and it's easier when momentum is moving with you. Protože když to uděláte během 30 nebo 60 dnů, tak vytvoříte ve své skupině rozjezd, se kterým se to potom bude dál duplikovat daleko líp. In the next 60 to 90 days, v dalších 60 až 90 dnech you do Quicksilver again. Uděláte rychlý stříbro znova. Personally sponsor 5. Zasponzorujete osobně 5. And you have 2 to 3 people in that group that wind up doing Quicksilver. A z té skupiny budou 2 až 3, kteří udělají sami rychlý stříbro. Now, in each one of the groups here, by the time that you do Quicksilver, it doesn't mean that you've got 2 to 3 people that did Quicksilver at the same time. Neznamená to, že když vy uděláte rychlý stříbro, tam budete mít 2-3 lidi, kteří udělají rychlý stříbro ve stejnou dobu. Your leader may have done Quicksilver in 60 to 90 days. Možná váš lídr udělá v 60-90 dnech. And these 2 to 3 people here may do Quicksilver in the next segment of time. A je možné, že ty další 2 až 3 lidi z jeho skupiny udělají rychlý stříbro v dalších 60-90 dnech. But you've got the 2 or 3 that are working on it the first 90 days. Ale už máte z těch prvních 90 dnů 2 až 3 lidi, kteří na tom pracují. The second 90-day time period, you've got 2 to 3 more that say, I'm going to do Quicksilver, and they are working to put their Quicksilver together. Z toho druhého rychlého stříbra budete mít další 2 až 3 lidi, kteří se rozhodnou, že budou dělat rychlý stříbro. Normally what happens is, by the time that you do this time period, which is about 6 months, a co se většinou stane, když vy doděláte ten proces 2 rychlých stříber po 6 měsících,
You've got about 10 people that you have personally sponsored. Máte 10 lidí, kteří jste osobně zasponzorovali. But here's the key. Ale tady je klíč. You've got 4 to 6 people in the group that are doing Quicksilver also. Máte 4 až 6 lidí ve své skupině, kteří taky budují rychlý stříbro. What does having 4 to 6 people in the group doing Quicksilver mean? Co znamená 4 až 6 lidí, kteří sami budují svoje rychlé stříbro? What does it tell you about your group? Co vám to říká o vaší skupině? You've got people in your group that are developing as leaders. Máte ve skupině lidi, kteří na sobě pracují a chtějí být lídři. And they want to be directs also. A chtějí být direkční. You can go through this process and never have anyone try to be Quicksilver in the group. Můžete klidně udělat ten celý proces a nemít nikoho, kdo by chtěl být rychlý stříbro. And you can be the one doing all the meetings and drawing all the circles and doing all the sponsoring. A může to být všechno na vás, že vy budete dělat všechny meetingy, vy budete dělat veškeré sponzorování. And you can get to the end of 6 months. Dostanete se na konec 6 měsíců. And you could be direct. A můžete být direkční. You could have enough volume and enough people to be direct at 6 months. Můžete mít dost lidí a dost bodů na to, abyste po 6 měsících byli direkční. Now, with last night, after we talked about doing products and encouraging people to sell products to people that don't get in. Včera jsme mluvili o výrobcích a vedli jsme lidi k tomu, aby prodávali výrobky těm lidem, kteří nestoupí do biznesu. Your PV per distributor is going to go up. Tak vaše body na distributora půjdou nahoru. And it's going to take a lot fewer people to go direct than what it's been taking. A bude potřeba méně lidí na direkta, než kolik bylo potřeba teďka. So what's going to happen is that you will be able to do enough meetings yourself if you draw a lot of circles. Takže co bude potřeba, že musíte udělat teďka méně meetingů, než který jste museli dělat teďka na to, abyste byli direktní. That you could make the group direct. Abyste z té skupiny vy byli schopni sami udělat direkta. But that's when you hit the wall. A to je přesně pak ten moment, kdy narazíte na zeď. And you will not be able to break directs. A nebudete schopni vychovat direkta. Unless you have people behind you picking up and taking over leadership responsibility. Dokud nebudete mít za sebou lidi, kteří budou sami brát na sebe zodpovědnost, kteří budou sami ten biznis budovat. Because do you know what these people are doing? Víte, co tyhle lidi dělají? They're learning how to show the plan. Oni se učí ukazovat plán. Follow up. Dělají follow up. Get people onto tools. Oni prodávají pomůcky do skupiny. Go to functions. Chodí na semináře. And they are able to teach other people how to do that. A jsou schopni učit další lidi, jak to dělat. So what you've done is you've duplicated yourself. Co jste udělali, vy jste sami sebe zduplikovali. And when you duplicate yourself, you have now taught a leader. A když jste sami sebe zduplikovali, tak jste právě vyučili lídra. Now, so you can get to this point and you can be direct. Takže jste schopni být direktní. Your income keeps going up. Vaše příjmy pořád rostou. If you focus on some width. Pokud se soustředíte na šířku. This would be your first 9 months to 1 year in the business. Ty 3 rychlý stříbra, co tady nakreslil, to je prvních 9 až 12 měsíců vašeho biznisu. You should shoot for this in no more than 9 months. 15 lidí 8 zasponzorovaných, neměli byste si na to dávat větší termín než 9 měsíců. And then what happens is you become a direct distributor. Co se stane, pak je z vás přímý distributor. Now let's look at next year. Pojďme se podívat na příští rok. How do you want to build and how do you want to make emerald? Jak chcete udělat smaragda? Your emerald, your direct distributors in the business Vaši přímí distributoři v biznise will come from the people who were trying to be quicksilvers. Ty přijdou z těch lidí, kteří začali pracovat na svým rychlým stříbru. And you will normally get your first direct out of the first run you made for Quicksilver. A vy většinou budete mít prvního direkta z té skupiny lidí, kde jste udělali svoje první rychlé stříbro. Your second direct normally comes out of the second time. Váš druhý direkt bude většinou z té druhé vlny, kdy jste dělali rychlé stříbro. And then the third direct comes from the third time. A třetí direkt přijde ze třetího rychlého stříbra. That's where your directs come from. Tady odsud přijdou vaši direkti. It normally takes about 5 people sponsored to get 1 direct. Je většinou potřeba zasponzorovat 5 lidí, abyste měli jednoho direkta.
The reason Dexter has 20 legs he's paying bonus checks to is because that's where his future directs are going to come from. Důvod, proč Dexter má další 20 dětí na odměnách, je proto, že to jsou jeho budoucí direkti. And that would be my recommendation for each person here today. A to by byla moje rada pro každého člověka, který je tady dneska.